Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o státním rozpočtu a o korespondenčních volbách. U ochrany spotřebitele vás budu varovat před telešmejdy. Mám pro vás několik aktuálních příkladů. A ve dvojím metru se tentokrát budu věnovat komunismu a principu kolektivní viny. Jdeme na to. Aktuality týdne začnu, jako obvykle, asi nemohu pomoct, bojem s dezinformacemi a různými aktivitami faktšekru. To jsou ty, co kontrolují tu pravdu. Tady mám pro vás článek, který vyšel na Forum 24 s titulkem Odpust nám, Bandero, měl si pravdu. Ukrajinské drama převrací představy Evropanů o nacionalismu i o sobě samých. A pak je tam ten článek. Tak jsem se chtěl zeptat, kde jsou ti bojovníci proti dezinformacím? Kde jsou ty bojovníci proti hate speech? Tady se oslavuje Bandera. To už jsme se fakt jako zbláznili jako tímhle tempem za chvilku bude článek Odpust nám Hitlere, protože se na to budeme dívat současným konfliktem na Ukrajině, to je neuvěřitelný. Jako mě nepřekvapilo, že to vyšlo na Foru 24. Mě překvapilo, že na to nikdo nereagoval. Tak tady se kontroluje, kde co a tohle to nikomu nevadí. Kde jste? Kde jste v tomto případě? Nikde. Tak. Jdeme dál, abych se uklidnil, ale to mě moc teda neuklidní. Jo. Vrátím se ke státnímu rozpočtu. Tady je odhad výsledku hospodaření státního rozpočtu k konci července. Tady jsou hrozně zajímavé položky, tak jsem vám je chtěl představit. Je to hrozně zajímavé. Zajímavé je, že na jedné straně stát vybral více na dani správnických osob, O 40 miliard, než předpokládal státní rozpočet. To je, to je ta inflace, to je řekněme výkonnost podnikatelské sféry. Naproti tomu je v kontrastu s tím, že o 15 miliard méně vybral UDPH. A tam já si nemohu pomoct a je to tady točím to furt dokola, že na tom určitý díl neříkám jaký, ale určitý díl má zrušení EET. To prostě prostě není možné vy jste vybrali o 40 miliard více na daní z příjmu právnických osob, než bylo plánováno, ale naopak o 15 miliard méně u DPH. Taková třešnička na dortu je, že příjmy z modernizačního fondu, kde ministr financí Staňura předpokládal 50 miliard, tak je nula. Takže tam se ztratilo 50 miliard. No jasně, protože se to prostě čerpat nemůže. Takže už v tom návrhu státního rozpočtu to bylo chybně, my jsme na to upozornil jako na celou řadu dalších položek. Jo. Takhle přesně vám vznikají ty, ta umělá čísla. Jo, musíme ten rozpočet stlačit pod 300 miliard, tak tam prostě zahrneme úplně všechno. Winfoltex, tamhle to modernizační fond, no a pak to v průběhu roku začneme měnit. No. Co je na tom ještě zajímavé, je, kde jsou ty úspory, když už jsme u toho státního rozpočtu, jo, kde jsou ty úspory na straně státu, protože zatím vidíme jenom samé návrhy na zvyšování daní. Tak jsem se na to podíval, co k tomu naši představitelé vládní řekli a jsem z toho zmaten. Posuďte. 26. premiér šetření se odkládá, platy státních zaměstnanců vláda nesníží. Jo, a když se pak podíváte i na to, s čím se pracuje pro rok 2024, tak ty platy ve státní sféře e, nebudou klesat. Nebudou klesat. E, pak mám tady ale článek z 15.7., kde Petr Fiala říkal, šetříme u sebe, to je důležité. Fiala vysvětloval, že sliby plní. No, tak mi řekněte, kde teda? Já už, už tomu fakt nerozumím. Tak na platech ne, evidentně. Z čísel, z plánu na rok 2024, dokonce z vyjádření vládních představitelů, ale pak se šetří u sebe. A já znovu zopakuju, proč máme 18 ministrů? Proč máme 40, nebo kolik, 44 politických náměstků se vším tím aparátem? Proč máme o jednoho místo předsedu poslanecky sněmovny více a tak dále? Proč máme desítky úředníků na úřady vlády více? Kde, kde, se, kde jsou teda ty úspory? Ani kolem těch politiků, ani v té státní Zprávy. Takže zatím je to tak, že se e, pouze zvyšují daně. Na podzim e, ministři mají předložit ty svoje škrty. Tak se na to zvědav, jestli nějaké budou, tak vám je tady určitě velmi rád představím. Poslední téma z aktuality, tak jsem sliboval korespondenční volba. Teď se s tím zase trochu roztrh pytel. Nevím proč. To je vždycky jako je modní téma. A mě zaujal tweet Janiny z Londýna, která vlastně ta, ta korespondenční volba by měla být jakoby pro ní. A ona napsala docela hezký takový dopis ministrovi Rakušanovi, udělala z toho tweet. Já vám část toho přečtu, úhel pohledu člověka, který tady nežije, žije v Londýně. O toho se pak odpíchnu a řeknu nějaký svůj pohled na korespondenční volbu. Pane ministře, ráda bych vám naprosto vážně sdělila, že já jako Češka žijící v zahraničí dlouhodobě se domnívám, že svádět zavedení korespondenční volby na nás, jako by odvolávat se na ně, kteří tam bydlí, kteří žijeme v cizině, vnímám jako další z vašich špinavých a obohých triků. Já nemám zájem o korespondenční volbu. Domnívám se, že pokud žijeme dlouhodobě v zahraničí, je celkem drze se vměšovat do českých záležitostí volbou. Volit v zahraničí by měli mít možnost pouze lidé, kteří jsou zde krátkodobě studenti na stáží, výměné sezónní pracovníci, lidé, kteří jsou zrovna v době voleb na služební cestě, dovolené a tak dále a tak dále, kteří jsou tam tedy v horizontu dnů, týdnů či měsíců a vrací se domů. Pokud tu ovšem žijou rok a roky a více, měli bychom mít v sobě nějakou úctu k demokracii a nebrat ji jako anketu na sociální síti. To bych tedy podtrhl. Eh, pokud přesto chceme volit, pak je minimálně slušné prostě na volby přijet do Čech. Termín je vždy znám, s několika měsíčním předstihem lze je naplánovat. To je to nejmenší, co můžeme proto udělat, eh, píše, eh, píše eh, Jana. Je, eh, je drzé a neslušné nebýt schopen ani do přijet na ty volby, když už chci řešit, co se tam má dít a být přímo zapojen aktivním volebním právem. Já vždy na volby do České republiky jezdím, byť přiznám, že poslední dobou už jen smutně procházím kolem volebních místností a bojuju sama se sebou, jestli volit menší či větší zlo a jak utopit svůj hlas. Pak tam popisuje eh, nějaký svůj pohled na to, koho volit, koho nevolit. To teďka vynechám pro, tu, pro, pro tu ten účel. Na konci, takže za mě ne korespondenční volba je zneužitelná, takže ne. Prosím, nechte lidem jejich právo volit, ale také povinnost dostavit se k volbám osobně. Za mě, mimochodem, v Londýně, když žije v Londýně, tak může hlasovat na naší ambasádě, že jo, logicky. Já dlouhodobě, od jak živa, jsem proti korespondenční i elektronické volbě. A to z toho důvodu, že ty volby mají být především svobodné a tajné. A toho lze dosáhnout jedině tak, že někdo volí za plentou, to má svobodně, i přesto, že svým příbuzným řekne: Toho určitě volit nebudu, toho určitě volit budu, za tou plentou si může udělat cokoliv, a zase dál řekne: Tohle jsem volil, jak byste chtěli, a tak dále. A tajné, že tím, že to hází do té urny, tak se to tam smíchá, vlastně nikdo neví, jak kdo hlasoval. A to se, toto podle mě se nedá prostě obejít. A nepřekvapilo mě, že i na tenhle ten veřejný dopis reagoval Danuše Nerudová. Kdo volit nechce, nemusí. Proč ale neumožnit korespondenční volbu těm, kteří o to stojí? Úkolem státu je umožnit občanům volit co možná nejjednodušeji. To zavedení korespondenční volby splňuje. Vůbec to není žádný špinavý ani ubohý trik. To je zajímavé, jak se k tomu vlastně tady tak jako bezděčně přiznává. To, o triku tady nikdo nemluvil. Funguje ve většině dalších zemí Evropské unie a říkat, že je zneužitelná, je stejně hloupé tvrzení, jako že se mladí lidé nezajímají o politiku. No, Danuše Nerudová, jasný já s zásadně nesouhlasím, úkolem státu je umožnit občanům volit, co možná nejednodušeji, nikoliv. To teda opravdu není úkol. Úkol je, aby ty volby byly regulérní, aby byly svobodné a tajné, jak jsem řekl. Ne, aby byly co nejjednodušší. My volíme každý týden, jako, jak mě slíb, jak někdo to srovnává třeba s, s, třeba elektronickým bankovnictvím, že také nechodíme na pobočky, no jo, ale kolikrát to používáme? Jednou týdně, někdo skoro denně, někdo několikrát za měsíc, ale k volbám třeba k parlamentním se chodí jednou za čtyři roky, když máte i komunální a všechny, tak v průměru řekněme jednou za dva roky a to si nenajdeme ty, tu, tu půl hodinu čas jít jít do té místnosti za tou plentou to vyplnit a hodit to do té volební urny. Ne, opravdu to nemá být co nejjednodušší. Já neříkám to komplikovat, ale určitě není cílem, aby to bylo co nejjednodušší. Musí ta volba být férová, což se ať se na někdo nezlobí, u korespondenční volby to zajištěné není prostě není. No ta bene, je to první krok, je to Salmaho metoda. Korespondenční volba pro lidi v zahraničí. A pak už, se, pak už ústavní právníci jasně řekli, že když to bude v zahraničí, tak už se to bude muset dřív nebo později zavést i e, pro Českou republiku a pro občany tady, protože v té chvíli vlastně oni budou znevýhodněni, protože budou mít vlastně o jednu možnost méně, protože ten, kde v zahraničí, bude moc volit buď na ambasádě nebo korespondenčně, zatímco vy tady budeme muset volit pouze v té místnosti. No, eh, takže já od začátku já na tom mám prostě tenhle ten konzistentní názor. Potěšilo mě eh, ústavní právník Kudrna, jsem si našel jeho rozhovor v i rozhlase. Korespondenční volba nevyhovuje ústavě, navíc usnadní kupčení z hlasy. Dovedu si představit eh, úplně logicky, jak, jak je to náchylné k tomu. Já ani dokonce neříkám k podvodům, abyste mi tady zase někdo na Twitteru nenasazoval psí hlavu. Ale k tomu ovlivňování, jo, jakoby vyplňujete, dáváte to do, do té obálky, je tam celá rodina, všichni na vás tlačí, kde tam máte zajištěnou tu, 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 tu svobodu, že tam jste u toho sám, jako když jste za tou plentou. To přece je úplně jasné, to přece každý tohle to cítí. Poslední argument, když mi někdo odpovídá, že to je proto, že by hnutí ano v zahraničí nikdo nevolil, nebo málo kdo ho tam volí, já to takhle nevnímám, protože já měl ten názor vždycky dokonce ještě předtím, než jsem vstoupil do, do poslanecké sněmovny v roce 2017. Ale pokud někdo tohleto dává jako argument, pak zrcadlově opačně musí teda platit i ten, ten druhý protiargument v tomhle případě, že pěti koalice to tlačí právě proto, že v zahraničí volí a oni tím chtějí dohnat ten propad, propad sympatí a průzkumu, které mají v České republice. Jo, buď platí obojí, nebo ani jedno, ale není možné prostě někomu říct: Ne, jim jde o princip, jim jde o systém. Oni jsou spravedliví, aby všichni mohli volit. Zatímco vy to negujete, protože tam nemáte hlasy, tak já bych mohl říct: Ne, nám jde o princip, nám jde o to, aby to bylo tajné, nám jde o to, aby se to nezneužívalo a oni chtějí hlasy navíc. Jo, takže a, a, že já to neříkám, já to jenom říkám, že takhle se to dá použít. To znamená, tohle je za mě nefér. No a k tomu mi přišel takový obrázek, tím se loučím. Tady vidíte z filmu takový tři, tři obrázky pod sebou. Výdám mrtvé lidi a ten dospělý se ptá toho kluka, a co dělají, elektronicky volí. Takže tolik jako, tolik jako asi narážka na některé spekulace, které byly ve Spojených státech a my jdeme na ochranu spotřebitele a na varování před telešmejdama. Ochrana spotřebitele a všudy přítomní telešmejdi. Mám tady pro vás tři aktuální příklady, takže pozor, pozor na to. První je aplikace na měření krevního tlaku. To je úplně neuvěřitelný. Na internetu se objevují reklamy, které lákají, že si přes SMS můžete stáhnout aplikaci do mobilního telefonu, která vám bude měřit krevní tlak. Mimochodem, takový první upozornění je, že to nelze stáhnout z oficiálního obchodu, že se to nemůže stáhnout jako aplikaci, ale klikem v té sms -ce. Podle lékařů je to měření tlaku takhle na dálku nemožné. Co je tady zvlášť takové, abych řekl, neočekávané je, že ten, zejména to směřuje na seniory, že ten podvod není jednorázový, že, by člověk něco zaplatil, ale v momentě, kdy si tu aplikaci do toho telefonu stáhnete, tak vám to začne odečítat 99 korun každý týden. Jo, teď je otázka právě, jak to tam je nastavené a jak často se vám těch 99 korun tam odsud odečte. Takže předtím bych já velmi varoval. Za prvé vůbec na tyhle dálkové věci, měření a tohle, co tomu moc nevěřit, podívat se na internet, poradit se, podívat se na recenze. Tam mám hned vyběhne, že jde o podvod. Za prvé. Za druhé všechny známé, kvalitní, dostupné aplikace lze stáhnout z těch oficiálních z oficiálních obchodů, nikoli v tak, že někam kliknete a jste přesměrován přes, přes nějaký, nějakou URL adresu v SMS. Pokračuju dál. Pak se tady objevil další podvod, který kamufluje vlastně a falšuje stránky dokonce Ministerstva práce a sociálních věcí. Takže by vlastně jakoby jdete na falešné stránky MPSV a pak se začnou dít věci. Takže jak ty útočníci postupují? V prvním kroku oni pošlou nějakou nepravdivou SMSku nebo zprávu, odkaz na web Ministerstva práce a sociálních věcí, aby vás jako nalákali nějaké věci, novinky týkající se, týkající se rostoucích cen energie, dávek a, a podobně. Tak, Tyto odkazy ovšem vedou úplně někam jinam. Když na to kliknete, tak se, tak se dostanete na podvržené stránky. Tady zase máte odkaz a, a vidíte přesně ten postup těch útočníků, kde máte možnost přes bankovní identitu se dál přihlásit. No a tím už vlastně se dáváte těm lidem šanc. Takže oni pak můžou vám přes, přes i tuto fintu vám vybílit váš účet. Je to, je to jakoby neuvěřitelné, neuvěřitelné, Vždycky je potřeba se dívat i přesně na tu URL adresu, aby tam bylo přesně vidět to mp, eh, mpsv. To znamená, že tam musí přesně eh, být vidět ta eh, webovka, webovka toho ministerstva, ale jakéhokoliv, bez nějakých dalších jakoby písmenek. Tam to poznáte, že jsou tam často písmenka za tečkou eh, navíc. Tak, No, a pokračujeme dál. Je to, je to jako já to fakt vůbec nechápu. Teď se s tím roztrh pitel. Online podvodníci zkouší získat peníze eh, dokonce takovými eh, absurditami, eh, že se vám vozvou, jako že jsou z banky eh, s cílem vás obrat o celoživotní úspory, s tím, že eh, ta banka má pro vás něco eh, připravené. Nějakou úvěrovou smlouvu, byť vy ji nechcete, tak oni vám řeknou, že došlo k napadení vašeho bankovního účtu. Dokonce pro vás jsou schopni poslat auto. To se stalo nějaké paní v šump... na Šumpersku. A to, to je prostě neuvěřitelné. Takže ona nasedla do toho taxíku, v bance si vybrala téměř půl milionu a dle pokynu se s celým obnosem přemístila do Olomouckého obchodního centra, ve kterém zamířila rovnou k Bitcoin matu. Chápete? Ten je neuvěřit. Prostě prosím pěkně, to takhle ne, takhle ty banky nekomunikují s námi. Tohle to nefunguje. Pokud si nejste stoprocentně jistý, tak zavolejte té své bance. To je vždycky lepší než tady někde dělat takové ty věci. Mě tahle situace, ta poslední, mě připomněla film, já byl na Karlovarském festivalu, kde jsem viděl jediný film Blažininy lekce, což bylo právě o Telešmejdech, kde ta důchodkyně se nechala nachytat, hodila ty peníze z balkónu, aby je uchránila. Doporučuju, jmenuje se to, je to bulharský film Blažininy lekce, pak to dokonce vyhrálo hlavní cenu na Karlovarském filmovém festivalu a přesně to popisuje tuto věc. Takže všechny ty tři věci, je to stále dokola. Je to vždycky nějaký pokus nám něco nabídnout, nic, něco po nás stít, nějaký odklik někam, někam se přemístit, něco udělat, pokud možno někam nevolat. Ne, nic takového, na nic neklikejte, na všechny ty adresy se pořádně dívejte, když si nejste jisti. Tak zavolejte té své bance, to je vždycky, nebo to tomu svýmu jinému úřadu, když vás to někam klikne, někam jinam, nebo vám to něco nabídne. V tom velmi opatrně. Já bych řekl, nedělat žádné prudké, žádné prudké pohyby. Já na to tady budu upozorňovat neustále a my jdeme na další rubriku. Minule jsem tady mluvil o progresivismu na univerzitách, vysokých školách. Ukazoval jsem vám tady tu knížku, kterou vám potom naší dočtu, tak vám ji tady představím. Teď mám pro vás po dlouhé době jednu spíše, bych řekl, pozitivní zprávu. A to je, že správní rada New College na Floridě nařídila administrativě, aby zrušila program Gender Studies. Jsme první veřejnou univerzitou v Americe, která začala odvracet pronikání queer teorií a genderové pseudovědy do akademického života. O tom mimochodem částečně je i ta kniha. E, autor toho tweetu, tady ho vidíte vedle mě, známý konzervativní aktivista, je členem správní rady této univerzity. E, když jsem kolem toho klikal více, tak zase tady fairway musím říct, že to rozhodnutí o zrušení programu není definitivní. Takže proto jsem řekl, že zatím jako jak pozitivní zpráva. Protože podle The Tampa Bay Times by tento krok mohl být v rozporu s floridskými předpisy a kolektivními společenskými dohodami, takže se to nakonec ani rušit nebude a dál tam budou tyhle, cty, tyhle cty gender studies, ty genderové studie. Takže uvidíme, jestli tohle je první krok k tomu, aby se, ta situace, aby se ta situace trošičku zlepšila na těch amerických univerzitách, protože ono to se spožení potom plynek do Evropy a k nám, takže třeba, se, třeba je toto světlo na konci tunelu a my jdeme na dvojí metr. Než se v podrubrice dvojí metr pustím do toho komunismu a do kolektivní viny, tak mám tady ještě jednu aktualitu k těm korespondenčním volbám. Protože i tam jsem narazil na dvojí metr. Takže, když vláda nebude, říkala, že nebude zvyšovat daně, bylo to v programovém prohlášení, a politici to dokonce potvrzovali ještě na začátku letošního roku, a nakonec vláda ty daně zvyšovala. To znamená, ta změna postoje je v řádech týdnů nebo měsíců, tak je to OK. A je potřeba se ptát, co se teda změnilo v tom mezidobí, že vláda změnila ten postoj. Ale tohle, to jakoby je OK. Naproti tomu, když ano, mělo ve vládním programovém prohlášení. Zavedení korespondenčních voleb, tak to najednou všichni v momentě, kdy já jsem to kritizoval, to bylo to první téma dneska, tak to připomínali, že jsme to najednou účelově změnili. A přitom ten rozdíl je tam 6 let. Takže vláda může měnit svoje stanoviska na úrovni týdnů, měsíců, a těm lidem, kterým vadí, že my jsme změnili stanovisko na úrovni 6 let nebo více než 6 let, tak tady jim to vadí a v řádech týdnu to nevadí. Tak za prvé, já říkám, že můj názor na korespondenční volbu je ten týž, a za druhé, mezi tím například, když už se to bavím o těch změnových věcech, tak na rozdíl od toho zvyšování daní, kde ty podmínky v lednu byly stejné jako v květnu, v červnu, tak já nevím, co tam bylo za, za, za tu změnu, tak tady například proběhly americké volby. Například, připomínám, rakouské volby. Eh, takže, Francie upustila od korespondenčních voleb, jo? takže tam ty změny jsou patrné. Tak, a teď pojďme na to, co jsem sliboval. Dvojí metr a komunismus. Narazil jsem na velmi zajímavý tweet. Johnny Summer, tento, myslím, popsal úplně přesně. Čímž to celé zkrátím, ať tady nejsem zbytečně dlouhý, protože v tom je všechno. Pokrytectví roku 2023. Těmto tleskáte a zároveň křičíte, jak nemáte rádi komunisty. Tak toto jsou, prosím, kariérní komunisti v plné parádě. A tam je fotka, kde vedle sebe je Pavel Rychecký, prezident Petr Pavel a Jozef Baxa, budoucí předseda ústavního soudu. Všichni byli před rokem 89 v KSČ. Každý tam ještě měl dokonce nějakou i jinou roli. To je fakt jako zajímavý, že ten antikomunismus, který teďka 34 let po revoluci nabírá na síle, paradoxně, jo, je hrozně silný, ale u někoho nikoliv. Jo, u někoho je to v pohodě. Jo. Mimochodem jsem zvědavý, jak dopadne tedy ten potenciální ústavní soudce Robert Fremer, jestli teda jmenován bude nebo ne. Jak jsem řekl už několikrát, ať už bude nebo ne, tak to bude stejně takové pitoreskní, bude to absurdní, jo? protože obě dvě ty varianty si myslím, že jsou vlastně špatně, takže panu prezidentovi to moc nezávidím a doběhlo to, všechny ty morální majáky, to doběhlo to upozorňování na tu minulost. Jo? Tak, takže to je dvojí metr a komunismus. Tak a teď máme ten princip generalizace a kolektivní viny. To se teďka naschromáždilo za poslední 14 dnů, takže jsem to tady dal do jednoho celku. Tak, nejprve tady umělkyně Netrebko, která mimochodem má rakouské občanství vystupuje v západní Evropě. U nás se debatuje o tom, že, že, by, se ten koncert, že by se ten koncert zrušil v obecním domě, mluvil o tom Jiří, pospíšil. A to proto, že Netrebko podpořila v roce 2012 Putina na prezidenta. Tak to je velké fuj. Já se k tomu času různě ještě vrátím. Teď jsem si našel, co napsala na Twitter. Jsem proti této nesmyslné útočné válce a vyzývám Rusko, aby tuto válku právě teď ukončilo, aby nás všechny zachránilo. Potřebujeme teď klid. Jsem Ruska, miluji svoji zemi, ale na okolí mám mnoho přátel, bolest a utrpení mi teď lámou srdce. Chci, aby tato válka skončila, aby lidé mohli žít v míru. Takto eh, tak to zřejmě asi nebylo dostatečné, protože to vypadá, že ten princip kolektivní viny na ní dopadl. Já jsem si našel příběh jiného, Rusa, ruský klavírista Aleksandr Malofejev, který mu je 21 let. Jo, 21. Každý Rus se bude po desetiletí cítit vinen kvůli hroznému a krvavému rozhodnutí, které nikdo z nás nemohl ovlivnit a předvídat. Řekl. A velmi razantně. Přesto mu v Kanadě zrušili koncert. netýká se to jenom tedy České republiky, abych si tady nesypal popel na hlavu. To je za mě, to je za mě princip kolektivní viny. Nezlobte se na mě, kdo to jako bude určovat, jestli by před každým, když tady bude jakýkoliv rus, bude chtít vystupovat, sportovat, tenistky, zpívat, hrát na klavír, tak se ho zeptáme na jeho názor. A pak co? Pak řekneme, je to dostatečná, dostatečný distanc, nebo budeme porovnávat i přesto, že to je dostatečně razantně vůči Putinovi, tak to porovnáme s tím, že to je v rozporu s tím, co třeba řekl před půl rokem, před rokem, před pěti lety a tak dále, budou tady vznikat nějaké komise, mně to přijde jako šílené. Tady jsem našel zajímavý článek Vilema Bucherta. Má Praha zrušit koncert ruské pěvkyně Anny Netrebko? Podporovala Putina válku, ale odsoudila. A teď baborať. Ano, teď jako raďte. Za mě tohleto k tomu jakoby nepřispívá k nějakému uklidnění té situace a k tomu ne, negeneralizovat, negeneralizovat. No, eh, aktivní je v tom Dominik Hašek, eh, který, eh, který vlastně za to velmi bojuje. Tady máte tweet, pokleknutí vám nestačí, mám si snad vrazit do pusy roubík a lízat vám nohy, co ještě, strakovka vnitro. Ministerstvo zahraničí potřebujete, abyste na tenisový turnaj v Praze, který začíná za dva dny, nepovolili reklamu na ruskou válku. Účast ruských a běloruských hráček stojí ukrajinské životy. Vyhostěte eh, ruské a běloruské tenistky. Takže eh, velmi aktivně, tak oni si nezahráli. Na, na druhou stranu v Liberci byl nějaký turnaj, kde ale ruští tenisté hráli. Jo, tak, tak to je zajímavé, jo? takže jednou to, jo, jednou ne, kdo se v tom má vyznat. Za mě to prostě to je princip kolektivní viny. Seš rus, seš vinen. Jako jsme se zbláznili. No. Ale protože protože Dominik Hašek je v tomhle velmi aktivní, tak to samozřejmě magnetizuje, on magnetizuje tu pozornost. A musí počítat s tím, že někdo začne vytahovat věci z archivu. No a někdo to našel. A tady máte krásnou fotku. A print screen článku ze 7. června 2010 jsem moc rád v Rusku, řekl Dominik Hašek. Tamní tisk píše o přestupu roku, kdy on přestoupil do Spartaku Moskva. Ano, můžete říct, že je to rok 2010. Na druhou stranu je tady spousta hokejistů, kteří nikdy v Rusku nehráli a nechtěli hrát. Jo, protože v Rusku bylo vždycky takové, jakoby by se dalo říct, útočné. V tomhle tom případě v roce 2010 to bylo rok poté, co Rusko napadlo Gruzii. Válka v Jižní Osetí, která neměla sice takovou mediální pozornost, jako má teďka válka na Ukrajině, ale o své domovy tam přišlo přes 200 tisíc lidí. Tak to jenom jakoby připomínám. Jo? Není to všechno černobílé. Já jenom říkám, že když už teda se budeme takhle bavit a někdo je takový morální maják, tak by měl být čistý a bílý jako nepopsaný z papíru. Jo? Já bych to takhle jako nehodnotil, ale když už někdo takhle se do toho pouští, tak je fér zase připomenout, co dělal v roce 2010. Ale dobře, fajn, je to 13 let stará věc, situace se mezi tím změnila, OK. Pak v tom případě ale nerozumím, proč Aleksandr Mitrofanov na podporu toho, aby tady nespívala pěvkyně Netrebko, tak našel nějakou fotku a píše, a to je další tweet. To je foto pěvkyně Netrebko. Z dřívějších dob má svatojířskou stuhu a nápis na šatech na Berlín. Zveřejnil to galerista a bývalý PRista Kremlu. S tím, že Netrebko bude zpívat v Berlíně a on na protest tu dobu z Berlína odjede. No, a tam pod tím ještě, tam vidíte malinkým, Tomáš Dechovský si to nenechal ujít. Co na to Patrik Nacher? Protože já jsem říkal, že mi to vadí ten princip kolektivní viny. No, Pánové, Mitrofanov a Tomáš Dechovský zapomněli říct, že ta fotka je z roku 2010. <laughs> Takže oni na podporu toho, aby tady někdo nespíval, tak vytáhnou 13 let starou fotku umělkyně. Vlastně ze stejného roku, jako je ta fotka Dominika Haška. U Dominika Haška všichni říkají to 13 let, je to starý, je to dávno před konfliktem na Ukrajině. Fajn beru. Ale proč tam v tom případě ze stejného ranku dají fotku tady operní pěvkyně ze stejného roku. To je fakt jako neuvěřitelný. No a jdeme dál. Tak, takže to je ten princip kolektivní viny, který se tady bohužel, bohužel uplatňuje. Ono to jde, ono to jde mnohem dál. Já jsem přece tady před rokem říkal o tom, jak se v nějakém divadle přestal, přestal přestali hrát hry ruských autorů, Čajkovský a tak dále. Jak to má, co to má společného? tady aspoň můžete dát nějaké pojítko. Mohla podporovat jeho prezidentskou kampaň. Tam se bavíme o, o autorech, kteří jsou, kteří jsou, desítky nebo několik set let mrtví. A to, tam je to úplně mimo. Úplně mimo. Tak, no a teďka střih. Máme tady situaci kolem, kolem znásilnění v Plzni, eh, kterého se dopustil 18-letý Ukrajinec. No a teď všichni ti, kteří to, co jsem vám tady teďka těch posledních pět minut říkal, vůbec nebrali v potaz, a jeli kobercový nálet, kolektivní vina, generalizace, všechno, tak najednou varují. Tady článek Forum 24, hned znásilnění v Plzně, zatěžkávací zkouška. Neprobouzejme kolektivní nenávist. Už se nám to stalo. Ano, to já říkám celou dobu. Tady. Ministr vnitra Vítra Kušan. Zavržení hodný násilný čin, ke kterému došlo v Plzni. Policie bezodkladně vyšetřuje. Pachatel si už vyslechl obvinění. Doufám, že jeho oběť bude nakonec v pořádku. Ke generalizacím a rozmíchávání nesnášenlivosti kvůli národnosti útočníka není důvod. Stejně jako násilí, které právem odsuzujeme, takové věci do civilizované společnosti nepatří. A já jsem na to odpověděl, podepisu, podepisu, a já jsem na to odpověděl panu ministru vnitra, ke generalizacím a rozmychávání nesnášenlivosti kvůli národnosti nemá docházet nikdy, nikdy, nejenom teďka selektivně, nikdy, nikdy, protože vždycky se to otočí proti nám. A to je ten kontrast, to je ten dvojí metr to, co jsem vám tady předtím dlouze popisoval, tak má ty znaky kolektivní viny a paušalizace a generalizace. A teďka to všechny ty, kteří to přehlíželi, nebo dokonce to ještě rozmychávali, tak je to doběhlo. Teďka hned pár minut potom, co se zjistila národnost útočníka, varují před e, principem kolektivní viny. Takže, vážení přátelé, já předtím varuju taky, ale ve všech případech. Ne takhle selektivně. No, k tomu si nemůžu nevybrat to, co se odehrál také nedávno, když už jsme u té generalizace, najednou to nevadí. Nepracují a žijí z dávek, pustili se Čunek a Němcová do Rómů. No vidíte, máte tam tu generalizaci jako víno. Jako víno, tam byste to ani nečekali, že jo? Co pak kolega Čunek, ten je jako docela rázný a drsný jako na Vsetíně. Ale od senátorky Němcové byste to neočekávali, že jo? Protože ona vždycky je vždycky taková ta korektní, ona je tak ten typický, takový ten morální maják. Ale ona to samozřejmě řekla právě v souvislosti s těmi konflikty, které jsou mezi Rómy a Ukrajinci, že jo? Kdyby nebyly, tak by si troufám říct, že by takhle paušálně nepracují a žijí z dávek. Vlastně to směřuje na celou tu komunitu, tak by to neřekla. No. A abych to ukončil, to téma, tak vám řeknu, jak mi to vlastně logicky vysvětlil Karel Růžička na Twitteru. Protože já jsem vlastně to, co jsem vám teďka tady popsal, tak jsem tak nějak se snažil komunikovat z na sociálních sítích a ne vždycky, se to, ne se to podařilo. A vlastně mi to vysvětlil a takhle to oni vnímají, takže to je volání na poušti. Pletete si pojmy kolektivní vina a sdílená odpovědnost. Takže takhle to je. V případě, když se vám to hodí, tak je to princip kolektivní viny, přeto je třeba varovat. A když se vám to nehodí, tak je možné na ty lidi útočit, protože oni mají sdílenou odpovědnost. Takže ten 21-letý klavírista může za to, že tam vládne Putin. Jo, v překladu. To prostě to, to je neuvěřitelný. A to je, je, to přesně na té úrovni, co, co jsem vám tady říkal. Když se zjistila, že to, co se říkalo jako pravda, ať už to bylo o Trumpovi, o covidu a pak se ukázalo, že tak není, tak je taková ta kategorie. Pravda, co se vyvinula. Jo, ne, že někdo řekne, jo, proměnil, hal jsem, neměl jsem informace. A tady je to kolektivní vina, to je nepřijatelné, ale v případě Rusů sdílená odpovědnost. Vysvětlení máme a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Mám tady pro vás jeden takový komentář, aby jsme to krásně ukončili. Souvisí to zase s volbami, s volebním právem. A napsal ten tweet, napsal poslední generace, to jsou ty třicítkáři, jak tady protestují. Tak vidíte, oni ingerují nejenom do toho, jaká má být doprava v Praze a jinde, ale i kdo jak má volit. A je to vlastně takový návod, jak odstranit starší generaci, komuž tedy jako lze zařadit i, i mě, i lidi, kterým za chvilku bude teprve 50, jak je odstranit z rozhodujících funkcí, jak to všechno omladit a tak dále. Poslouchejte, stojí to za to. Určitě to má řešení. Volební právo od 15. Volební právo od 15 let. Maximální věk ve sněmovně je ti víc než je ta 60, nazdar. Povinné zastoupení žen, kvóty, možností je spousta, stačí chtít, jednoduché, vidíte, takhle se to dělá, naplánujeme to, myslím si, že komunisti musí závidět to, co v hlavách některých aktivistů se dneska rojí, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. To, kdyby bylo někde v nějakém starším filmu českém před rokem 89, tak se tomu člověk směje, oni tady Reagují na to v roce 2023 v debatě o zastoupení mladých lidí v politice a o volebním právu. Takže tady to vidíte, tím se pro vás dneska trošičku pesimisticky loučím. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět se na vás těším příští týden. Mějte se moc hezky.